Ale já jsem koukal, že jste spolu vylezli na nějakou horu a on vás tam požádal o ruku. Požádal, no, tam to požádal. A ono se to nějak, ten význam toho požádání o ruku se teď zvětšil v poslední době. Jo. No, hodně ty chlapi poklekávají furt někde. No, ale většinou poklekávají u moře. Ale je hodně fotek, jak poklekává, dává prsten a nebo jo. A ty ženy to píšou tak šťastně. Za mě to vůbec nebylo. A vy jste nežádal? Já jsem požádal civilně jenom tak během konverzace. Jo. No jo, no. Jsem to tam nenápadně vložil. Co děláš zítra? No, ale tak my jsme se, tak, no tak vy je taky. Je pravda, že když jsem si brala jako prvního manžela, ten byl hodně mladší, tak jsem se ho ptala já, jestli já musím jít taky za těma rodičema, protože to byly vlastně moji kolegové Tul Dobrousek, že jo, Zuzana Mixová. Takže já jsem říkala, mám jít jako za nima já, abych si tě jako vzala. Starší. No tak když jsem jako starší, tak jestli jo, to mám. Jo, že ten starší. A on říkal, že jo, ale pak z toho nějak sešlo, tak jsme jim to taky zavolali. Klidně v Jižině. My bychom se k sobě hrozně hodili. Oni tam lezou všichni. No, ale tak ono to tam je hezký, to zase jako uznávám. A vy jste se tak seznámili, jsem koukal, že jste spolu lezli takhle někam. My jsme seznámili, vlastně vás požádal o ruku nahoře. Jo, nahoře, no to jo, ale jenom ve 2,5 tisících, on teď byl v 5, tomu se nedá dechat. A co tam teda dělá, když se tam nedá dechat? No to právě mi divný. No. No. Tak se tam chtěl no, jako doplazit, aby to říct. Že byl jediný, kdo tam dechal, ne? No, ne, on dechal, to zase to tam jako dodechal, ale musel tam spát jako ve stanu sám. Bylo to těžký pro něj. Jo, ne, ale tak jo, ono to má asi něco do sebe, já to teda nechápu, ale respektuju to, že to asi má nějaký. Ne, je to krásný, ty výhledy jsou krásný. To trápení stojí vás, za to. Já vás tam vezmu na kole na výhledy, že budete slzet. No, ale vy máte elektrokolo určitě, že jo? Co? Teď koho no, nemám, ale když, no tak kdybych měl kolo, tak budu mít elektrokolo, no přece nebudu dřít, ale já znám nádherný výhled, anebo se tam dostanete nějakým zařízením, jako je lanovka nebo něco, že jo? No, tak jako taky to jde, ale ne, zase že to trápení k tomu patří. No, tak oni potřebují zdolat tu překážku a tak. Ne, ale tak já to trošku nemám rád, tak ty Češi vždycky pak udělají takový, já vím, no tak no. Protože kdybych řekla, a já s vámi souhlasím, dělám to perfektně. A nemusíte říct, ale jo, já myslím, že jo. Tak to řekněte ještě jednou a to řeknu, že. Dobře, já myslím, Adélo, no, tak hrajete, moderujete, děláte v rádiu, zpíváte? Ano. Zpíváte? Výborně. A já myslím, že vám to všechno je docela dobře. Jo, perfekt, děkuju. No? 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 A já nevím, proč bych se ptal rodičů v dnešní době. A to se nějak dělá. Ale to bylo, jako co jim je do toho, koho si beru. No tak možná to dneska ty mladí takhle berou. Ale to je takový obřadová ceremonie, ale jako přece v dnešní moderní době já nebudu se ptát rodičů, jestli si můžu vzít jejich dceru. No tak já jim oznámím, že jejich dcera šťastně vyhrála v loterii, protože jsem se rozhodl, že si ji vezmu, no. No a že pravdě. To můžou oslavovat a radovat se, ale. Ale druhý manžel se šel taky ptát. Můj teda druhý. Taky se šel ptát. No šel se ptát, no. Maminky. Maminky i tatínka se zeptala, oni teda řekli, no tak jo. Ale to bych chtěl vidět, kdyby řekli, dáme si čas na rozmyšlenou. No tak musel by poslechnout. To když to rodiče řeknou, že ne, tak ne. V dnešní době? Dobře, tak no v dnešní dneska době. Dneska nesmíte ženě odvírat dveře? Protože se to považuje za pohrdání její samostatností a fyzickou schopností. Tak proč bych chodil žádat? Ona si rozhodne. Ona je svébytná, ona je suverén přece. Já nemůžu se ptát jejich rodičů, co jim je do toho. Tak můžeme to zrušit. Ne, tak já to jenom poukazuju na to, jak se ta doba vyvíjí. Musíte to sledovat. Taky sledujete to trošku? A co? No jak se vyvíjí ten svět v oblasti mužů, žen, genderu, pohlaví a toho všeho. Já to furt sleduju, abych byl in, abych byl cool, jak říkáme my Češi. No tak já jsem právě v tomhle asi trošku stará. Proto vám říkám, třeba odevřít ženě dveře, no to je, za to vás může žalovat už. No, Česku ještě ne, my jsme tady jako takový ještě zbržděnější, ale venku podržíte dveře skandál. A dokonce vám řekne pusto. A když bych ji otevřela já, jako žena ženě? Žena ženě můžete, vy můžete spolu, co chcete. Tak to jo. Ale bílej muž nesmí. Můžete jí to pustit do ksichtu, to nevadí, protože to je rovnoprávný, ale nemůžete dělat, že je nějaká slabá, anebo to berou, že je to projev určitýho sexismu. Jo, takhle ještě.
No, že jí odvíráte dveře, Bůh ví, kam vedou a tak jako. Nevím, no mě to je furt nějaký příjemný. A vy, no to ne, to mě si odvíkněte, no to nejde, už to nejde. Už to nebude. Teďko zajímavá je ta polyamorie, jestli to sledujete. To je takový to, že mnoho. Mnoho žen. Vlastně takový festiák, no. Tak. No, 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 to jsem taky zjistila. No, no, no. A to jako... A mě by to asi neba. Ale tak... Byla jste na nějaký? No ne, nebyla, ale... Nevím, nedovedu si to nějak představit. Leda, že bychom se nějak domluvili. Když Pusťte, máme to jubileum do toho netahejte. Já bych tady dělal na nejvíc plavčíka, hele. Ne, mě do toho netahejte. Ne, ale já to jenom, že to jsou ty trendy, že jo, musíte sledovat, protože to se tak vyvíjí. A druhá věc je, teďko už nejde jenom o lidi. Studenti v Británii řekli, že jsou kočky. Ty studenti? Studenti. Přišli a měli kočičí hlavy a řekli, že jsou kočky. No tak viděli muzikál Cats třeba. Ne, neviděli, ne, ale řekli, že chtějí, aby učitelé s nima jednali jako s kočkama. Takže na sebe mňoukali. To nevím, jak to dopadlo, ale řekli, že jsou kočky a bylo jich asi 10 a Ivanka se na to dívala a řekla, abych je nahnala do kotce všech. No, teď jo, a zamkla je. Vy jste tady. Tak, šup. Šup do útulku s nima rovnou. Do útulku, ale jinak, Adélo, prosím vás, vy jste pracovně v plném varnu, ale ono vám to... Vlastně vždycky šlo dobře i s bratrem, když jste začali, tak vám to šlo rovnou. Ne, myslím, že ne. Ne. Když jsme začínali v tom rádiu, tak já jsem si musela jako všechno psát. Mě by tady nestačilo jako napsat Adéla Gondíková. Ne. Ne. Já bych si tam musela napsat mnohem víc věcí, abych jako se jako chytla. No ale v rádiu se to mohla číst teda trošku. No to jo, to no, se právě tady četla nejde, na začátku. Teda jde to, ale to divnej pozad. No tak občas bych si tam jako jukla třeba, zeptala bych se třeba, co ten jo, to dělají. A víte, k čemu to vede? Že on řekne, vy jste byla na dovolený ve Spojených státech. A kde jste byla? Teď vy začnete odpovídat? No. Jako začnete? Kde jsem byla? Já jsem byla v LA. No, on se dívá na další otázku. Takže... Ne, to právě myslím jenom tak jako juknout. No, ale je pravda, že takhle jsem to četla, ale protože v rádiu tehdy nebyly kamery, takže to šlo. A já jsem mluvila jako kniha, protože jsem to celý četla na začátku. No, protože jsem to neuměla, samozřejmě. A pak jsme šli teprve jako s tím bratrem do televize, protože tam je nějaká taková chemie vznikla, ono se jim to jako líbilo. No. Tak řekli, pojďte jako do televize, to nás jako zavolali. Nejdřív řekli, že vypadáme příšerně a jdeme pryč, takže nás vlastně vyhodili. Pak teda řekli, dobře, vám to vlastně jde, takže jste celkem dobrý, takže jsme tam jako takhle mluvili. A až potom jsme se to vlastně jako naučili, ale bratr byl vždycky chytřejší a lepší jakoby než já. Takže já jsem se tak vezla na začátku. Jo, jo. Pak jsem se i smála. Jenom vlastně, protože jsem měla tu hysterii v sobě, on byl ten dominantní a já, protože jsem byla trošku taková jako hysterická, tak jsem se vlastně jenom jako smála, to bylo takový jako polozábavný. No to byla doba, kdy se vyžadoval ten smích nepřetržitý. Takový nepřetržitý. Dobrý večer, ahoj, budeme soutěžit. No ne, ale to takový. Oni tam taky byli v tom pořadu nějaký hosti a mluvili třeba o vážnějších věcech, jako o Evropské unii, tehdy o vstupu do Evropské unie, aha. Třeba tehdy to mě třeba vůbec nezajímalo. Že? No, tak... To je normální, no, to lhá, taková skořápka jenom. No tak vidíte, takhle krůček za krůček. A budete pěkně mezinárodně sebevědomá. No tak si to můžeme takhle nacvičovat. No. Já pak přijdu jako kočka. Ne, to si schovejte na jiný příležitosti, na to dojde někdy, to uvidíte, to se možná bude hodit. Ale z toho všeho, co děláte, tak co je pro vás to nejdůležitější? To nejdůležitější, nevím. Tak jsem vystudovala to herectví, tak asi divadlo možná. Jo. No, nevím, ale tak mě baví všechno, co vlastně dělám, ale to říká každý, to není zábavný. To neříká každý. Neříká? Uh-huh. Já myslím, že jo. To si myslíte, ale není to tak. Taky to tak není, tak. No, neříká to každý. Ne? Ne, no, ale tak něco. Ale tak, protože když máte hodně těch větví, jakože někdo dělá třeba muziku, někdo tancuje, někdo něco, no, dělá to všechno dohromady, tak vlastně ho to těší, protože to dělá všechno dohromady. Já vím, no tak já jako jednovětvák třeba, protože já netančím a nespívám jako. Vy jste herec a moderátor. Jste dvouvětvej. No, dvouvětvej. No, no. To je jako. Řídička. To je jako opice, no, taková. No, ne, ne, ale tak někdo dělá něco s určitým přemáháním větším a něco s velkou radostí, tak jsem myslel, jestli to máte taky, ale tak máme to jedno. Mně to je vlastně jedno. To je dneska jako kočky, že jo, tak to vlastně taky mě vůbec ne, jako neoslovuje. No, takže takhle, no a tím se to vlastně potom pomalinku jsem začala mluvit sama a dneska už mluvím jenom sama. Jenom sama. Ale brácha je na to taky šikovnej a myslím si, že je tak jako ne úplně využité, jak by mohl být speciálně v rádiu, ale i v televizi, když dělal to cestování a takový, jak to dělá moc dobře. Nebo on má na to nějaký zvláštní talent, protože mě ty pořady většinou nebaví a ten jeho jsem zahlít a bavil mě. Jo? No. Tak to já mu řeknu, to bude rád. Já jsem to, myslím, říkal tady. Jo, tak mu to říkám. A když ne, tak...
Takhle, podívejte se, jestli jsem mu to říkal v tom pořadu, když tak mu to přehrajte a když ne, tak mu to řekněte. Jo, to když tak přetočím. No, ale, ne, ale druhá pravda je, že ono je to nějaká zvláštní chemie. Někomu to jde, že to člověka přitáhne, teda mě, někoho jiného třeba, ne někoho, jo. Ale a v rádiu to taky dělá moc dobře. A mě jste slyšel v rádiu? Ne, ale tak podívejte, jakože se to kritikům nelíbí, to je jejich svatý právo. Ale já poslouchám teď ty podcasty, jak jsem říkal Adéle, tak já lovím, co je teď v Okazmovi, protože oni to analyzují. A já jsem se málem naboural. Pak? No, protože oni se stali obětí toho vašeho, té vaší produkce. Oni se tam vlastně zahrnuli sami. No, já si říkám, jakože tady prvotinu, první film jsem natočil, kluk z Kroměříže, bez filmového vzdělání. Vy jste až z Kroměříže? Až z dalekého, jo. V životě jsem žádný film netočil, nevystudoval jsem žádnou režii, produkci ani z podobného. Nemám žádný tady známý v tomhle odvětví. A tady filmoví bardi to tady rozebírají, tak mi to přijde. To má, může lichotit, ale oni rozebírají je silný slovo, protože... No dobře, takže tak nemůžu tam přijít dva lidi za raz. No ne, tak on bude dělat kód, já mu řeknu, vypadni, já tady mám tu kartu, já nebudu čekat. On řekne, hele, trefil jsem to. Jak už dělá kód. To no, už tam jako... Na se hlásí. Ještě, pardon, ještě zajímá k tomu kódu. Všichni přijdou díky tomu filmu. Je to tak? Že když půjdu na film, tak na to přijde každý ten divák? Nebo ne? Na no ne, tak můžete si od někoho koupit to kartu. To jde sem ti místní číslo. Je... Vydedukuju z toho filmu. Ano, dá se z něj... Vydedukujem, je pomůcka. Ano, celý ten film je návod, jak rozluštit šifru, na konci no. které je desetimístné číslo. No, ale to může rozluštit jako v každém kině 300 lidí, ne? No, je tak to... ne, tak si dáme přestávku, Adélo. Přemýšlejte o tom chvíli ještě. Lidi opravdu chodí, lidi chodí s bločkama do kina, no. ale je pravda, že opravdu už je druhý týden, kdy ta šifra odolává celému národu. Ano. Takže za dva týdny to ještě nikdo nerozluštil. No, ale tak Adéla to dostala až dneska, takže... Musím jít na ten film, půjdeme spolu na ten film a tam budeme... No běžte. A vy... ne, tak běžte. Pojďte s náma. Právě běžme. Takhle jsem... Ale já bych chtěl tu kartu, co to bere rovnou bez kódování. Tak s lepším člověkem, než jsem já, do toho kina nemůžete jít. No to je pravda. Ne, počkej, nehrajte, když takhle dělá, tak to znamená, že si hraje na sanitku. Ne, počkejte. Ale jako to, já se neptám na konkrétní vzkaz, ale vzkaz pro ní to nějaký, pro tu Andreu. Je. Jo. No já se vám nedivím, ale... Napsal jste někdy takovýhle milostný. Prostě chtěl jste někdy někomu říct něco, komu jste to neměl šanci říct a bolelo vás to? Několik let nežil v jiném stavu. Jsem jenom psal a bolest přicházela větší a větší. Fakt? Jsem probolel se mládím. Ale já jsem si říkal, že možná jí to píšete, protože nevíte, koho ona má teď za partnera. Je to samozřejmě... To je, jako, samozřejmě, to je silný kafe. Spíš jako natočit ten film a odolávat několik let tomu, že nevíte, co se za tu dobu v lidském životě odehraje, protože se může odehrát spoustu věcí, tak i tohle ten film vlastně přežil a co vím, tak... Zatím nikoho nemá, co by... No, tak ona vám to nemůže, jako... To by bylo bolestní, a kdybyste věděl, kdo to je, tak dvakrát. Co vím, ten film ani neviděla ještě, tak stále... Ale to já myslím, že ona, proč by na to chodila? Myslíte, že je možný, že nepřijde? To pryč. Ježíš, to je trápení. Počkej, ale to je strašný. Kazmo, je to pryč. Přišel jiný Kazma. Tak to chodí, znám to důvěrně. Jste strašně... Už jste zažil někdy, že jste řekl holce, kdyby to mělo být takhle, tak se radši rozejdem a ona řekla, ježiš, díky, a šla. To mám za sebou. Jste strašně tvrdý. Ne tvrdý, ale to jako... Já vím, to je život... Víte, že ona chce někoho, kde je vtipný, to víte, že jo? Tenhle je hezký, hezoun vyloženě. Sympaťák. A bohatý, no. Tak co by byl blák? Jako? Určitě staršího chce někoho? Tohle nevypadá. Řekl, že je mladší než vy.
To je, no. Kolik je vám? Mně je... Typněte. Máte ty brejle, no. Tak 37. Je mi 38. Gentleman. No. Ale... Ne. Počkejte, ale já, promiňte, Kazmo, ještě mám jednu delikátní otázku a pak už se budeme věnovat zážitku. Vy takhle tady, Andrea, Andrejka, já to chápu, tady dlouho nebyla tak sympatická. Já jsem sám, když odešel, tak jsem chvíli byl takový úplně jako rozhozený, okouzlený. Pak jsem si říkal vlastně, jestli mám jít domů, nebo... Že já vás chápu, ale teďko... Vás, pro něj je to citlivý, tak kdybyste mohli být tak hodní a nechali mu nějaký. Ale teďko, Kazmo, co tam Maru? Ne, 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 ne. Doveste to. Jaká Maru? Já ne. Tak já jsem teda 8 piv nikdy nevypil. A že bych si dal pivo po zelenině, to už vůbec ne. A když si dám podle toho vašeho popisu pivo po zelenině, to bude jak Montgolfier. Ale... No, ještě u toho budete sedět a nehybat. A ještě mě řekněte, muži, ženy trpí na to stejně? Na plynatost? No. Trošku víc muži. Trošku víc muži, jo. A liší se to ženy nějak? Zase to víc vnímají, ty jsou na to ženy, citlivější. No to já vím, jak to ženy. Oni jsou obecně jsou citlivější. Ona, někdy se žena i ohlídne, tak znechuce. Jako, co to děláte? Nebo, ale já říkám zdraví především, ne? Ano. Já jsem se bál, že si bude povídat o to bídle. Ne, tak to mě jenom tak zajímalo. Probírat vážná onemocnění. Ne, ale tak vy máte... Jsme u plynu. Ne, ale vy máte... Nebo začínáme. Ale ve vašem oboru je plyn jako klíčový. Je třeba při ty endoskopy, to třeba musíme nafouknout, aby jsme tam viděli, pak ho trošku odsajeme. No. Různé plyny, které se sami vstřebají, že to je příjemnější. Vy děláte všechno, co souvisí s gastrem, to znamená žaludek, střeva. Těch organů je spousta. Když to je jícen, žaludek, dvanáctník, tenké střevo, tlusté střevo, konečník, hřič, játra. Počkejte, konečník, hřič, to je za sebou jako... Hned. Játra, žlučník, žlučové cesty, slinivka, břišní a tím končíme. No tím končíme. Celý tělo je plný tohle toho? Je plný, no. A proč říkáte konečník řiť? Konečník je ta část střeva nad svěrači a ten kanál, kterým to úplně vychází ven a kde bývají ty hemeroidy nebo nějaký onemocnění jiný, tak to je ten ánus, ta řiť. Aha. To je taková citlivá část těla. Citlivá část? Ano. A on je tam nějaký semčet, nějaký trakční dráždivo, nebo jak se tomu říká? Dráždivý tračník? No, dráždivý trakční. Jsem si představil, že takový vláček tam. No, ne. To je jeden z těch nepopulárních diagnóz, když ten pacient prostě chodí, říká se, nadýmám, mám křeče, ráno stanu, musím na záchod, pak než dojdu na zastávku tramvaje, zase musím na záchod, pak dojdu do práce, zase musím na záchod. A nebo mám zácpu a nadývám se a my je vyšetříme opravdu jako nesmírně poctivě a precizně, žádnou chorobu nenajdeme, tak to je takzvaná funkční porucha. Je to složitá věc, protože ta léčba je obtížná, ten pacient málo, který se raduje, že nemá žádnou chorobu, chtěl by jí mít a my mu ji nemůžeme najít, tak v jeho očích asi jsme zklamali. A ta léčba je svízelná a funguje něco někomu, něco jiného, většinou dočasně a je to takový nemoc populární. To je ten tračník? To je ten dráždivý tračník. A co je jako... Tračník je střevo. Tlusté střevo. A ono něco dráždí tam, jo? A to nedráždí, ale ten pacient má, je ve stresu, má nějaký změny toho střevního mikrobiomu. A kde to je, v který části střeva to je? To je celé tlusté střevo. Tady vám to začíná u konečníku, no, takhle to prochází, tady to končí a přichází v tenké střevo. Tak celý to je tračník. No a to celý je tračník. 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 Bez k to je nějaká. Já slyšel trakční. Tračník, to jsou snad nějak nad těma železnicema. No to proto se říkal nějaký vláček. Ne, to je to střevo. Jo. No. Aha, tak to je, čili vlastně... Takže ono je zdravý, ale reaguje na různé podněty nepřiměřeně a tomu pacientovi to přináší obtíže, který prostě zhoršují kvalitu jeho života. Není to pro něj fajn, dobře, ale mu má, ne vždycky umíme pomoct. To je v pohodě, ten film stál 70 mega, to už se nezblázním. Tak, pane Krauzi, jdeme na to, jo? No.
ať to nedramatizujeme, zase taková show to není. Dobře. Držte... On je taky vyjukanej nějaký, vy jste taky nějaký. Vy jste s tím přišel on do styku? On to svářel. On to svářel. To se nedá koupit. Počkejte. Co je? Dobrý, tak. Jo, tak, dobře, počkejte.